Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Co tu děláte? Nic, no. No nechtějí nás pustit nikam, no. Teď mají cvičit a nic, nikdo nás nechtějí pustit. Prostě říkají, že tam lípáme činky nebo co, já nevím. No ale jsem říkal, zlehka, chceme cvičit zlehka, jenom pim pam, v dietě, žádný stres. Počkej, ty tady neznáš někoho, kdo by nás někde nechat. Zacvičit si. Všude, když jsme byli, tak nás nechtějí, že? No tak počkej, Jirka Velímak má fitko. Tak no tak mu zavolej, ne? Ježišmarja, tak on zná Jirku Velímka a nevolá mu, no. Tak to jsem zájí, už se jdu modlit. Ty váď, to zvedne hlavně. Jo, Jiří, čus! No, Slávek. Prosím tě, Jiří, taky trošku malý problém. Nemáme fitko, kde můžeme zacvičit, můžeme přijít k tobě? No jenom zlehka, pim pám, víš, jak chodí. Pím pám, že? No jasně, tak že ať nemá strach jako. Jo? No jasně. To určitě přijďte. Budu se těšit. Dobrý, měj se, čau. A něco říkal? Žijeme. Takhle ještě si zacvičíme? Jdem. Jirko, čus. Čau. Když nás někdo poslal za hoj, určitě. Jsme ve Viktorii, tak jdeme zkusit. Pojď tady do okna. Ne, dneska je to lehké, teď týmka. Tak jdeme. Vypadí se nám i do Viktorii. Takže konečně jsme ukecali další dva lidi. Jirku, ať nás nechá v gymu. A Slávka. Že teď mohlo jim tady stroje. Slávek, to je takový síla. No já jsem pak nechal odtávat na svět. Nejvíc rád jsem já, že Slávek si s námi přišel se zacvičit po dlouhé době. Sice dneska ten trénink nebude asi nic moc, protože jsou oba dva v dietě. Z mý strany určitě nebude nic moc. Ale ještě nic se nesmí přehánět. Takže teď se tak trošku zase zlehka rozcvičíme, to jsem Slávkovi říkal. Rozcvičit. Prsa. Musím vždycky to, co má Slávek nejlepší. Takže to, co nemám. Budeme cvičit to, co nemám a co máš. Trošku, že reálně, asi jediné, co trošku mám. Počkej, jak se má zase? Ty máš ale sakra dlaň. Tak jde. Dobře, máš nějaký plán, čím začneme? No, začneme prsama a skončíme prsama. Pak se jdeme najíst a jdeme domů regenerovat. No dobrá. Regenerovat se rozcvičit. Jak vidíte, Slávek se rozjel, asi je v objemu. Klidně si můžeš naložit, jako to nevadí. Počkej, se rozjel tak. To mi stačí. Slávek říká, že nechce moc cvičit s velkýma váhama, aby moc nenarostl. No. Myslím, že já mám fyzik zlehka. No, já nechci být nařvaný, víš. Nařvaný, já nechci být nařvaný. Tak 15, já bych nezvedl moc. Chci asi najít. Zase studoval, tak se rozsvíčím. Pak více ho. Jo. Opřený záda, vzhůru, výdech, vždycky nádech, dolů, a výdech je vždycky, když tlačíte břemeno nahoru. Tak je to tady Jirka má, co? No. Takže to není basketbal, to s tím nemusíš hádat. To je kutná právě. Jsme někde tomu nenakládat. Tady dělejčky, nohy to my necvičíme. A dobré, stačí. Ne? Aha, jsi člověk, aha. Jo, nahod. Takže teď už konec srandy. Jdeme na to. A jdeme trošku cvičit. Sranda je se příjemná věc, ale cvičit se musí. Než tak si mi to 6, to je šikulka ten Slávek, pojď. 7. Sám ještě, hop. A ještě, hop. Značně. Slávek šikula, síly má na rozdávání. 2, 3. Snej. 4. Máme vychutná. 5. Nemluvím o tom, že já se snažím, to jsou stejná písá, vědět, co mám provádět. Soustřed se. A ještě jednou. Slávek, když jste řekne ještě jednou, tam musím dělat jeden, že? A dneska mám poslední slovo, tak já udělám ještě dva. Ne tři, ale jeden. A teď už budeme vážně, budeme se snažit. Kolik přidáme? 15. Jirko, pěkně to tady máš. Takový voňavý. Voňavý, nový? Voně nový, co? On si tady necvičí, víš, ne? On má pesavou přírodu. Aha. Dobrý, tak teď mi pojď pomoct. Počkej, jak pomoct? Sám. A ještě hop, sám, a dva, a sám, a ještě, a hop, sám. Takže nemá prsa, sílu tam má jak kuň. Příště si musím vzít někoho jiného, někoho slabšího, který nedrtí. Pojď, musím tě vyčerpat. Dneska dáš press tady, dívej. To je lek press, promiň z fyziky. To je super série s pressama. Pojď, tam, nahoru, aha. Tak ještě dva. A ještě jeden. Já jich si pomalu krát. Pojď. A sám. Pojď, nic si nepomáhá. No tam. Tam. No fajn, už bych mohl jít domů. Takže mi to naroste něco. Cvik za náma, jdeme na další, Slávek ještě pořád může, já už nemůžu. Takže doplňujeme pekdek do spašky, zase 4 série, hop. Zatěňujeme se. To je pohoda, to my tady dřeme a Jirka už si jde domů. Byl tady 15 minut a jde domů. A roste. Když se mají tady tak všichni na závodě. Tak díky za pozvání, sám budou tady cvičit. Vlastně vynikající. A dále jasně, protože tady to strašně bolí. Ale super stroj. Jirko, díky. Měj se, čus. Dělat kolik 30krát už? Kolik ne, 10. No. Já jako nehlídám, prosím tě, to je podržený. Já to rozjednu. Teď nejsem jak utržený, teď jsem jak stržený. A to je pěkný. Pojď. značka cením toho. Pojď sám, ho. A ještě, sám. Přidal jsi. Abych klidně ji ubral, akorát, že nechci rozšilovat slak, tak tam nechám. Tak, pak sám je naštve a bude chtít bench nebo něco. Se nemůžu dovolit. Přidal, že? Co si vrátit říkáte, jaký píšně ještě bylo předtím? No, tak to bylo, že se podíš. Kolik jsem tak... No ty nejíš, ne? Dvě okurky a rajče. Tak to si přeslázený. A půl papriky zavěráš. Půl papriky? Si nás takhle nečekujte, to pak budete mít bachor. Ještě je Slávek, ten jede bez zastavení. Člověk tam ani čas vykecá, ani vidí. Sám jeden, šest, sám. Mačkej prsa, mačkej. Sedmon, ještě, boj. Pojdu hned, ať se Slávek neunavuje tady. Ale pod ním se to znamená, že má hodně sacharidů. Když jsem hlusný. Dva. Martin vždycky udělá větra. Mezi jenom po 10, u Slávečka je 10, víc nejezdí. Dalo si dozhubený, vypadáš jak nudle, stačí 10 opakování. Tak dáme ještě 2 série a pak jdeme dál. Dobře, ještě 2 série, poslední 2 a jdeme dál. Teď jsme poslední takovou sérii cviků, pojedeme tady na multipresu, pojedeme 12 opakování, pak pojedeme na rovné lavice s jednoručkama, takhle u sebe, zase 12 opakování a potom tak, když Slávek roztrhne, je přípravek, tak pojedeme 12 klíků, jo? Pojedeme všechno v kuse a pojedeme 4 kol. Jo, začínám já, protože jsem služebně starší, takže 12, jo? Takže tady to všichni znáte, ne? Multipres. Nejprve ten cvik na čáru mezi prsama, to asi znáte. Zase jednorožku u sebe, pokládáme na prsa dolů a na výraz výdechu. Snažím se zachovat do prsa a podržet podjeba. Bum! Smačně dolů. A ještě 12 kliků zlehka. Nemůžete na šířku na úzko, jak chcete. Ale jede úplně hluboko, aby ty hrudní koš maximálně protáhnul, aby zapojil co nejvíc maximálně svalek vlákem. Nikec, pojď to tež. A je to. Ještě 3krát. A je to za náma. A jdeme domů. No poslední čtvrtou, no. To dáš už. Je to maraton, ale musíme to prostě. Jseš cecký? Jak ty? Jak máma? Tak pojď. Už to dojedeme. Teď to pálí jako čer, ale prostě 3 cviky a... I tebe? I mě. A to už je co říct. Tak. mě dělá srandu tady. Není čas na srandu. Jsem asi předzublovaný. Příště už slavná trénink neberu, takže se nebudu, to byl poslední náš společný trénink. Už to s ním začíná bolet. Pojďme! Pojď! A tohle chceme, tohle ještě. Pojď, zkusí vymačit, ať spadneš na hubu. Já se prostě nedočkám, to prostě nejde. Když dáme 4 cíky, jo? Tak dobré, tohle se není bohu. Tak dneska lepší trénink, takový jenom je na zahřátí. Na zahřátí pípám. Prachodík, vík za trénink. A příště se neuvidíme. Příště mě nevezme. Jo, zase oběma, že se budu tloustnout. Protože kam budu cíšit příště? Tady dneska slyšíš zlehka, ne? No zlehka, ale nás nikde nechtějí. No a co vy? Doporučíte nám nějaký trénink? Jo, doporučíte nám nějaký fitko? Nějaké fitko, nějaké dobré, kde nás nechají a nebudou. A nebudou se nám smávat, že nechceme cvičit pořádně. Tak díky za pozvání. Já tež dík, bracho. Regeneruji. Tež dík. Uvidíme se u dalšího videa, kdyby se vám chtělo. Čus.